Noch einmal bitte. Noch einmal bitte. Tak to je i Horstík s Aničkou. To jsou naše lásky. Krásné. Anička je tady v dobrých rukách, to můžeme klidně odjet. Jo, teď už můžeme v klidu zůstat doma. Teď už můžeme v klidu zůstat doma, prostě Anička je v nebi. Aha. A Anička je v nebi, protože nijak jinak se to tady nazvat nedá. No. Opravdu. My jsme se tak Překrásně. Výzkum ze internet. Přes internet? A on byl tady za Nie, my jsme obydva boli výzkum. My jsme žili od seba 500 metrov 2 roky. A my jsme se spoznali cez anglickou prostě zastravovací společnost, že já mi to bylo jeho a jedinkou za mě Tady mají koupací jezírko. Úplně překrásný výhled. A vzadu jsou krásný zasněžený Alpy. Kvetou stromy krásné. Ano. A prostě už hneď od prvého dňa sme spolu žili. U neho, ja som sa k nemu nasťahovala hneď, prišiel po mňa do Dublinu na letisko, lebo ja som bola na Slovensku na dovolenke, ale zobral moje veci a išla som k nemu. A my sme sa cez internet len 2 týždne poznali. Zamávejte mě. Ahoj. Ale tady Anička by nám měla říct její love story, protože to je opravdu úžasné. Ale to nemusí říkat na celý internet. Tak ahoj.